Ahoj, pět se vám doktor Z tentokrát s novým videem a novou hrou, která se jmenuje MMORPG Tycoon 2. Je to hra, ve které se můžete stát tvůrcem MMORPG her, takže hry jako jsou World of Warcraft a co je třeba teďka nový, Final Fantasy 14. je teďka populární online, a Elder Scrolls online, a, a další a další titul Guild Wars 2, které tu známe. A tady, tady vyloženě nehrajete tu hru, ale můžete si ji vytvořit. Můžete si vytvořit vlastní MMORPG podle svých představ, se všemi možnými zónami a městy a monstry a hrdiny, a musíte se starat o své hráče, aby byli spokojení, aby byli závislí na té vaší hře a aby vám dávali každý měsíc ty peníze. Jedná se o hru v přeběžném přístupu, teda tahle hra, ne to vaše MMOčko, to můžete vydat hnedka, ale tahle hra MMORPG Tycoon 2 se, je je v předběžném přístupu za 21 euro. Cena je taková, řekněme, hmm, myslím, že odpovídá žánru Odpovídá i do budoucna tomu, co v té hře strávíte za čas a zatím jako, zatím se v tom dají utopit desítky a desítky hodin, ale myslím si, že od nějakých třeba uh, určitýho počtu hodin to může být docela repetitivní. No tak uvidíme hle, mrkneme na to, je to hra kdy vy si vytvoříte takhle, já tady mám založenou hru, my se na ní podíváme. Já nebudu začínat od začátku, protože to je docela, ono to je nadlouho, než se to pořádně, roz, nebo nadlouho, pár hodin to může trvat, než se to pořádně rozjede. Zvlášť, jako, začínáte a neumíte. Vy si tu můžete vytvořit vlastní název, buď to si to nechat náhodně, nebo si to, uh, nebo si tam napsat svůj. Vyberete si ikonku vaší hry, tady třeba máme to kladívko, tak dáme si další. Vyberete si, na co se chce vaše MMOčko zaměřovat. Může to být na souboj, že jo? Na, na boj, může to být na příběh, může to být na roleplaying, může to být taky na uh, PvPčko, na souboj hráčů proti hráčům, může to být taky jako takový oddychový uh, MMOčko, kdy prostě to není žádný hardcore, že? může to být taky sociální, kdy se lidi spíš, jde o to, aby spolu lidi jako víc komunikovali, interak nějaká interakce mezi nimi byla a spíš, aby se bavili. A než, než aby plnili nějaký úkoly a takhle, což tam samozřejmě tak je, ale je to zaměření na tu socializaci. A nebo se můžete zaměřit taky na to, že to bude free to play, takže já nevím, třeba můžeme dát role playing, dáme další. Zde si, si přiředíte nějaký atributy tohohle, tohodle tyhle vaší hry, na co se hlavně bude zaměřovat. Co jsem si všiml, tak vlastně Zatím, vzhledem k tomu, že ta hra je v přeběžném přístupu, tak se musíte občas při hraní ptát, co všechno vlastně funguje, co všechno nefunguje, anebo co ještě všechno není implementováno. Jo, ostatně jako u každé u každý takové hry, která je v přeběžném přístupu. Každopádně, ať už zvolím cokoliv tady, nemá to vliv na tohle, což je taky zvláštní. Jo? Zvolím Player versus Player, což je diametrálně odlišný styl hraní od roleplayingu. A, OK, tak jsem lhal, evidentně. A, ah, OK, tak jsem lhal. Dobrá, tak jste mě přistihli přiložit. <laughs> Protože já jsem si zkoušel zakládat další. A já jsem musel asi, já jsem tady asi zvolil RP, já jsem pak si, já jsem myslel, že jsem zvolil story a pak jsem zvolil RPčku a říkal jsem si, ha, to dává úplně stejné atributy. Hm, to nemají, to nemají dobře udělaný. OK, tak ne, moje chyba, moje blbost, jsem debil. OK. No a Protože já jsem si říkal, že to je divný, že to mají rozdělený. A vy si tady vyberete atributy, uh, vy si tady vyberete atributy, uh, který vlastně jako vystihují tu vaši hru, uh, respektive taky to zaměření, na určitý části, určitý prvky té hry. Můžete se zaměřit na, nějaký, na, na, reklamy, prostě, aby ta hra vaše se dostala mezi více hráčů. Můžete se zaměřit více na nějaké téma, průzkum, na socializaci, na zisk achievementů a lootů a můžete se, můžete se zaměřit právě na, na souboj. Takže tady to je třeba, já nevím, nějak takhle rozdělíme, to je jedno. Boom. A tady máte takhle vytvořenou hru, jakože základ. Můžete si zaškrtnout, že chcete hrát tutoriál, můžete si zaškrtnout, že chcete hrát Sandbox, tutorial? já úplně nevím, teďka přesně rozdílili si tutoriály, je vyložitý, že vás to jenom učí, anebo že vám to, myslím, že vám to postupně odemyká i ty věci. Mám také pocit, že jo, Sandbox máte všechno odemknutý a hrajte si, jak chcete, klasika, že jo. Takže to zakládat nebudeme, protože já tady mám uh, MMOčko Bladeheart, který hraje 7332 hráčů, v, v aktuální máme v hotovosti 114, téměř 115 000 dolarů a jsme na verzi 3.2.2.2. Takže se připojíme. Připojíme se do Matrixu. Blade Tak a to je naše mapa, toto je mapa hry Bladeheart. Zatím jsem teda nekoukal, jestli ty mapy jsou náhodně generované, nebo jestli skončíte vždycky na stejné mapě asi to bude náhodně generovaný. Tak, a jako myslím, že hráči MMOček poznávají tak nějak jako mapu MMOčka, kdy je rozdělena na jednotlivé zóny, že jo? Ty zóny jsou samozřejmě odstupňované nějak levelama, každá zóna může být pro určitý level, ale tady vy si tvoříte MMOčko, takže ty zóny si postupně odemykáte, respektive kupujete a určujete sami, jaký level ta zóna bude podporovat. To znamená, já tady mám teďka aktuálně čtyři zóny koupený a nějak obsazený. Tři víceméně už plně, ta, ta první je taková prázdnější, ale ta druhá už je téměř plná, třetí, třetí, taky v těch lesích. Tady rozhodně jsou je zde milion věcí, které bych jako rád viděl v té hře a navrhl vývojářům a tak dále, třeba uh, skrýt lesy. Boom, tlačítko, jako, jo, aby se mi schovaly všechny lesy, protože já tam nevidím, co tam je, já můžu zazumovat, <laughs> můžu se podívat. Tady máme bandu kostlivců teda, Mimochodem ty lesy jsou obrovský, ty stromy jsou mega stromy, jo? ta grafika není samozřejmě žádná realistická, ale tak třeba vojovku máte taky takový jako extrémní stromy a nerealistický. No tady třeba je prázdno, tady můžu spoustu věcí udělat, ale musím zazumovat až dovnitř, takhle to nevidím. By bylo fajn prostě tlačítko sklít stromy, takže pojďme zpátky. Máme zde záložky UI, UI, vlevo nahoře. Vidíte, kolik je hráčů online, kolik ta vaše hra podporuje, to můžete navýšit různě. Máme tady počet subscriberů, počet odběratelů že jo? nebo počet hráčů, kteří, kteří mají předplatný. Máme tady zrovna nějaké hlášení bugů, máme tady uh, ty help tikety, takže nějaký support musí pracovat. Můžeme to zrychlovat, zpomalovat, tady vidíme, kolik uh, je ta naše společnost, jako, jako má hodnotu, je nic moc. jak dlouho už běžíme a jaký máme peníze v hotovosti. V nahoře máte nějaký cíle, ty jsou vytýčené v, v rámci, já tu tutorialovou část, nevím, jestli to je i v rámci sandboxu, ale je to možný. Vpravo dole pak nějaký ikonky v rámci overview a designu a menu, k tomu se dostaneme, ale vlevo máte to nejdůležitější, tady máte věci, se kterými můžete něco dělat, respektive interakt, k tomu se dostaneme později, to teďka není zásadní, ale terén. Máte terén, který můžete upravovat. Všechno je to velmi omezený, pač se jedná o přeběžný přístup. Ovšem ta hra je rok stará, už mimochodem to není nová hra, je to hra, z roku 2020, mám ke pocit z ledna možná, takže zase tak jako nový to není a rád bych už viděl jako víc obsahu tam ještě, než je tady. Protože aktuálně můžete dělat pole, tyhle ty houbičkové věci, Uh, poušť, že tady, a v podstatě uh, nějaký jako uh, zmrzlý uh, icy, icy biomy. No, upřímně tohle co jsem myslel, že byla jako voda takhle z dálky, tak jsem kolem toho postavil krokodíly. A ono, ono to, ono je to jako led tady uprostřed ničeho. Ta hra automaticky vygenerovala, tak to jsem trošku, já jsem si dovědomil, že voda je tohle. Oni jsou tam vidět takový vlnky. A já jsem si říkal, a hlavně je rovná, že jo jo, jakože žádný kopec nebo něco. E, když to tady, jak si je to, jakože e, jsem si říkal, jo, ta voda je nějaká kopcovitá. <laughs> no, stalo se, myslel jsem, že tady je jezírko. To je další věc, nemůžete stavit jezírka, to mě trošku, to mě trošku jako vadí. E, ale jo, hele, přeběžný přístup, spousta věcí se dá přidat. Otázka je, jak na tom tvůrci pracují, a jak rychle budou přidávat věci. Takže tady můžete dělat ten, tady můžete dělat scénáře, tady zase spousta věcí jde přidat a tak dále. Nebudeme se zabírat asi možná tolik obsahem, jako co, co, už je není, protože je toho málo samozřejmě. V té hře je to málo. Vždycky toho bude málo. Těch věcí, které můžete mít v té hře, můžou být prostě tisíce. Tisíce předmětů, různých asetů a všeho. Víte, jak je to třeba v City Skylines. Tam toho je dost, a i tak, i když máte 100 milionů modů, tak furt je toho málo. Furt vám prostě chybí nějaká cedule, kterou tam chcete dát. Že? No. Tady to bude podobný. Ale máte tu prostě nějaký stromy, rů, různou vegetaci, nebo spíš jako nějakou floru, kterou můžete dát do těch různých biomů a nějaký taky jako menší kytky, nějaký propriety nebo rekvizity v podstatě, jo? takže můžete postavit. Můžeme se podívat třeba naše základní městečko, jak vypadá. Naše základní městečko vypadá takhle tady se objevíte, když se přihlásíte poprvé do hry, tady je brána, kterou projdete, tady zrovna možná máme nějaký prvního level, první level, ano, Levin, ještě neodleveloval, hraje přesně jednu minutu, ani ne. Je to level 1 Paladin, Desi pro quest, tady máme quest Givrat, tady nám dává questy. V inventáři zatím nic nemá, na účtě jako hráč má 16 dolarů a Uh, tu, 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 tu. Ne, zaplatil zaplatil přeplatný na jeden měsíc. Tady vidíte historii toho hráče, co dělal. Jo, Přihlásil se, vzal si quest. Tady jsou nějaké statistiky, což je jako spokojenost, závislost, socializace. Pok, nějaký jako pokrok, jak pokra, pokračuje v té hře, protože to je důležité v nějakém MMOčku. Můžete mít zóny, třeba ve Vovku jich bylo ve, ve vanile, kdy jste se prostě zasekli a v té zóně jste strávili mnohem více času než v jiných zónách a bylo fakt bolestivý se jí prokousat a vylevlovat přes ní. Že jo? Takže to je taky důležité. Zisk lootu a scénérie, jak se mu líbí a tak dále. Tyhle informace máte o všech hráčích, což je jako geniální. Tady třeba tenhle, ten level scout už má nějaké zkušenosti. Uh, historie, tady vidíte, co všechno dělal. Uh, odevzdal quest, socializoval se, prolížil si tady jako uh, okolí, kochal se, že? <laughs> vzal si quest, kochal se, vzal si quest. Ja, no, to ono, zase upřímně, těch činností, které tady můžou dělat moc není. Bojovat, brát questy, plnit questy, obchodovat, socializovat se, kochat se. To je všechno, co můžou dělat zatím ty lidi. Takže ta hra je jako v relativním raném stavu, bych to tak asi viděl. Jo? Upřímně bych uh, to tak řekl. Tady máme našeho questgivera, to je nějaký kouzelník, tady, který, který dává. Jmenuje se Algluest Rychlý Swift. Je to questgiver, tady máte questy, co dělá. Máte hledat plesnivou švestku. Jo? Takže za, za splnění dostanete 40 zkušeností a 10 zlatáků. Nebo máte pak ještě vám dá quest, že máte najít princeznu. Takže máte jít k nějakému kováři a koupit si zbraň. To nevím, jak vám pomůže najít princeznu, ale budíš. Vy můžete přidat i nový quest. Bum. Uh, Jdi do z zóny z kostlivců a zabij pět kostlivců. Vy můžete i editovat ty questy. Takže můžete uh, nastavit i odměny. Můžete i nastavit, kolik těch příšer mají zabít. Že jo. Můžeme třeba dát takhle. Tak. Bum. Vyeditováno. Můžete editovat všechno. Můžete editovat úplně všechno tady. Ne, no, téměř všechno. Ne úplně všechno. Téměř všechno. Takže tohle je naše startovací zóna. Máme tady hospodu. Hospoda, to jsou budovy. Zde máte INS. Máte hospody a hospody. Nevím, jak to budeme překládat, ale máte INS, což je hospoda a tavern, což je v podstatě hospoda. INS jsou. Obě, obě jsou. Budovy, které jsou ve Vovku jako klasické hospody. Uh, ale tady to rozdělit na dvě budovy. Nevím proč. Asi, aby tady bylo víc budov, protože jich je zatím málo. INS jsou hospody, který, kam se můžou lidi jako teleportovat domů, a preferují to, když se chtějí odhlásit. Takže mm, to je dobrý stavit v nějakých takových vělčích, větších jako městech, které budou sloužit pro ty, pro ty vaše občany. Taverny jsou zase místa, kde se ty lidi socializují a můžou se bavit s ostatníma hráči. Pak jsou tady obchody. Máte tady obchody, máte několik témat, máte civilizované obchody. Máte, nebo tady je kovář, civilizovaný kovář, pobřežní kovář, nějaký válečný, jakože kovář, elegantní kovář, strašidelný kovář a silvanský kovář. A pak se to opakuje tady potion shop, nějaké lektvary, pak je tady normální shop, jako tržiště, pak jsou tady, to samé tady platí s těma hospodama, ins, ty jsou taky stejně, pak je tady ještě malá hospoda, teda taverny, to je to stejný. A máte tady klasický vstup do hry, starting point, to je tady. Máte tady hřbitovy, kde se lidi respawnují, a máte tady landmarks, což jsou nějaké jako věže v podstatě. A landmarks, což je třeba tohle, stop, slouží, jako abyste těm lidem ukázali, hů, tady tady něco zajímavého, jo, abyste tam přilákali prostě. Vytvoříte nějakou vesnici, kde je spousta questů. A vy tam chcete přilákat, tak tam vytvoříte ten, ten landmark. No, tady naše zóna třeba má hnedka vedle pavouky, Pavouci, Spider Level 1, pavouky můžete, nebo všechny ty NPC, -čka, všechny NPC, nejenom tady, když se můžeme podívat takhle na naší vesnici, jak vypadá. Tady spousta hráčů, tady proudí, tady se bavěj, Jej, hej, tady skáče, uh, žeru na, na úkoly. Uh, vy můžete, máte tady ta design. Design je naprosto skvělá věc, vy můžete designovat jenom, nejenom hráčské třídy, player class, kouzelník, paladin, scout a varior, vy si na ně můžete kliknout, můžete uh, si prohlídnout, jaký má různý. Statistiky, jo, to znamená, tady průměrná spokojenost hráčů, který ho hrajou, 4, z minus 5 až do 5, jo? takže to je pěkně vysoký. Průměrná závislost hráčů, kteří hrajou uh, kouzelníka, minus jedna, nic moc. Zase tak tahle klasa je jako neučení závislý na, na, na téhle hře. Popularita 1800 nic moc není zase tak populární. Tady máte schopnosti. Vy si můžete kliknout na tu schopnost. Vy si můžete kliknout na tu schopnost. Vy Můžete zvolit, jestli to bude instantní kouzlení, Nebo si zvolíte, jestli bude mít nějaký, jestli to bude trvat nějakou dobu půl vteřiny vteřinu dvě vteřiny, než vyvolá to kouzlo. <těk> na jakou vzdálenost to bude se to kouzlo. Zblízka, jako z nějaký střední vzdálenosti a velký vzdálenosti, a jak velký cooldown to kouzlo má. Vy si můžete zvolit efekt toho kouzla, zvolit barvu, jo, všechno tady si můžete nastavit, animaci, všechny tyhle, ty, ty ty věci se tady dají přizpůsobit a tady máte nějaký jako popis toho kouzla a tak dále. Jo? Můžete si to uložit jako prefabrikovaný kouzlo a pak jenom prostě třeba v dalších hrách. Myslím, že se to přenáší z hry z jednoho uh, MMORPG do druhého. Si to prostě tam dát a používat to, když si vymazlíte nějaký kouzlo. A to můžete dělat tady se všema kouzlama, kolikých je 12 až do levelu 20. 20 je maximální level v té hře. Vy můžete editovat i model té klasy, barvy, všechno, torzo, ocas, ruce, můžete z něj udělat nějakou kočku třeba, to je jedno. Boom. To můžete dělat se střídama, to můžete dělat s monstrama, přesně to samé. Máme tady krysu, krysu můžete, tam má taky schopnosti, ty můžete taky naeditovat, modely udělat, barvu ji udělat, pojmenovat jí. všechno. Počkej, podíváme se na možná nějaký monstra, to by mě zajímalo. Třeba pavouci. Jo, tak tady, tady se ještě neovliv, tady není ovlivněna nějaká spokojenost. Jo, možná jsem myslel, že by se mohla jako popularita těch monster, nebo že mají rádi ty monster a tak dále. Tady probíhá někde souboj. Tady bojuje mák. Alistima. Myslím, že doplňuje manu, ne? Jo, doplňoval manu. Tak, kde bojovat dál? Tak pojď. Tamhle probíhá taky další souboj. Ne, nejde. OK. Tak tady, tady zápasí, válčí naši Naši uh, dobrodruzi, naši hráči. Tady máme další takový uh, trošku strašidelný městečko špůky v lesích. No, on tady moc lesů není kolem, ale snažil <laughs> jsem se. Takže tady jsou další questky Musíte taky dávat trenéry. Máte NPCčka, dáváte jednak lidi, co dávají questy, dáváte co, co. Ochrán, ty stráže, městský. A máte tady trenéry. Uh, dáváte NPCčka monstra, ty zónujete, jak jsme viděli, to jsou zóny s monstrama a přiřazujete i elitní, elitní potvory, takže i elitní potvory můžete nasadit. Vždycky si, vždycky si vybíráte ten skin té potvory a level je určený podle té zóny. Jo, takže my, když se podíváme sem, my máme tolik čtyři zóny, když se podíváme na grid, tak, tak vidíme, že tohle je zóna pro level 1. Z zóny pak projdou sem pro level 2, pak sem, tady, tady strávej 3 až 5 levelů. Nebo respektive tady strávějí pobyt na třetím až pátém levelu, a pak se pře, pak přijdou sem a tady budou na šestém až sedmém levelu. Když se podíváme na hlášení a overview, tak můžeme vidět, vlastně, jak si naše hra stojí a vede. Máme 7416 subscriberů. Tady vidíte typy. Že každý ten hráč se rozděluje na trochu jiný typy. Je etchiever, jsou v podstatě ty lidi, kteří chtějí něco dosáhnout, killers, zabijáci, explorers, chtějí proskoumávat a ty, co se chtějí socializovat. Tady máte myšlenky hráčů, to, bych, to chce ještě trochu propracovat. To je něco podobného, jako bylo třeba v roller, roller coaster tycoonu, kdy jste měli takový to, je, tahle, ta, ta, ta atrakce je skvělá, je, mi je špatně, tenhle obchod je moc drahý, uh, jsou tady odpadky a takovéhle věci. To je super. Je, je to i v Planet Zoo, ale já nevím, vždycky mi spíš vystane na mysl roller coaster tycoon, tam to bylo tak jako hezky udělaný. Hmm. Takže tady vidíme třeba že se těm lidem strašně líbí scenérie. 72 tisíc jako myšlenek. Na tohle. ještě jako samozřejmě chci trošku propracovat, protože to je dost jako relativně, si myslím, jednoduchý systém zatím. A skončila nám reklamní kampaň. K tomu se ještě dostaneme za chůku. 691 myšlenek, že furt umírají. No, tak. Samozřejmě pokud tohle z bude dominantní myšlenka, tak je něco špatně a ty lidi nebudou chtít hrát. Já mám 900 hráčů online. To je míň, jsme začínali, nebo víc. Nevím víc. Uh, jo, a tak dále. Moc lidí, uh, moc blbců v četů. Hmm. Vy můžete, mimochodem, banovat cheatery. Jsou tu cheatery, vy můžete odhalovat a banovat. Hmm. Nebo upozorňovat. Máme tady rating, to znamená, jak si naše, naše MMOčko stojí. Nevím, co se stane, když dosáhneme tisícovku. To nevím, to jsem zatím nedokázal. Tady vidíte jako pozitivní ohlasy a negativní ohlasy. Uh, máme zde kampaň. Dostali jsme ocenění, mimochodem, nejlepší vizuál. Uh, takže to asi je, to, to, to slouží asi, určitě to bude mít nějaký efekt na přilákání hráčů do hry, že jste dostali ocenění. My máme na stránkách webových reklamu, to už mělo 755 nějakých impressions. A v časopisech máme taky reklamu. Jsou tu streameři mimochodem. Streameři si můžou rozhodnout, že budou hrát vaši hru. Vy je můžete, vy je můžete sledovat, vy je můžete, vy můžete pomáhat. Uh, a oni vám za to že ho přilákavají lidi, aby to hráli. My můžeme začít třeba nějakou kampaní, Můžeme vybrat, tady máme kampaní v magazínu, website máme, Game Exposition. Uh, můžeme dát uh, zdarma nějaký uh, kupony. Myslím, že jestli to má nějakou nevýhodu. Jasně, nevyděláme tolik, já mám peníze dost teďka, to není problém. Takže uh, nemůžeme ale olvnit cenu té kampaně, to je škoda. Naše, naše MMOčko točí stojí peníze, jinak uh, jednak, uh, úvodní částka. Musíte si koupit hru a pak platit přeplatně ještě. Uh, takže začneme kampaň. uvidíme, kolik lidí to přiláká. Nemůžete ale ovlivnit délku trvání kampaně a ani cenu, to je škoda. Tady vidíte tohle je docela zásadní záležitost. vidíte levly, vidíte rozložení uh, levlů mezi vaší hráčskou základnou. To znamená, 1679 lidí je na prvním levlu. 400, 4638 na druhém, 960 na třetím, 153 na čtvrtém a pouze tři hráči zatím dosáhli pátého levelu. Takže zóna třeba pro level 6 až 7 je samozřejmě otevřená. Je tady jedna, jedna, jeden takový kemp, orkskej, tady jsou ork, tady zrovna není ork, to je trenér, ale tady jsou, tady jsou, tady třeba ork, boom, takový okay, vtipnej, stráže tu jsou, tak, tady se tady udělal takový jako opevnění, jo, katapulty, věže, takhle. Tady jsou, tady jsou prasata kolem toho, ty samozřejmě jsou NPCčka, ty můžete zabíjet. Jsou tu různé questy, můžete tu dostat i tady je ork se svým prasetem. <laughs> můžete dát quest, jako quest givera, můžete dát i jako zvíře, že? jako prase, nebo koslivce tam mám. Tam mám takového černoknižníka v jedné zóně a on má s sebou kostlivce. Takže vidíme, že pouze tři hráči mají level 5, takže stále budou tady na této zóně, která je pro uh, levely 3 až 5. Uh, vidíme, kolik máme subscriberů. Vidíme různě jich, jako co co dělají, jak se jmenuje blah, blah, blah. Finance, jak jsme si vedli prodeje, tady můžete nastavit cenu. Kolik stojí ta uh, hra jako úvodní uh, cena. A kolik stojí měsíčně z počátku máte 150 tisíc půjčku, tak to můžete pak splatit, až máte 150 tisíc. Takže takhle. Další informace získáte třeba o jednotlivých zónách, že na ně kliknete jenom takhle někam a máte zo, informaci o zóně Fireglade. Tady vidíme, že je zde přilášeno 360 lidí, a může, vejde se sem až 800 lidí, pak bude muset navýšit, navýšit kapacitu, když tak. Uh, residence, úplně nevím, co znamená, že tady je 2160. Vidíte tady nějakou statistiku, kolik je tady uh, těch in TAVERNS, uh, SHOPů, Response Pointů a bla bla, bla všeho možného. Vidíte, jakou, jaký ban, bandwidth vám to žere uh, a jestli nepotřebujete zvýšit prostě uh, data. Tady máte obsah, co tady je, jestli to je. Jestli to je pod proudem, to musíte, musíte udržovat, jestli to je naživu a tak dále. Takže všechno, všechno tady se dá barva, okay. To nebudeme do toho uh, Vy v podstatě, co se dělá v téhle hře, když uh, tady máme krásnou takovou zónu uprostřed, plá lidí. Shore uh, Ravin Foothills to jmenuje tato zóna, tady máme ještě hrad takový, jsem udělal, to je super. Tady tady můžete vyhrát jako, i s těma omezenýma tam, co tu máte, můžete vytvářet relativně jako uh, unikátní uh, oblasti, nejenom ty celé zóny, ale i různé takovýhle jako městečka nebo hrady a takovéhle věci, ovšem ano, ne, neuděláte unikátní v každé zóně. Myslím si, že bude velký výkon, když třeba tenhle, polo, tenhle tuhle jednu část té mapy zastavím a bude to relativně jako jedinečný. Myslím, že do půlky, od půlky už se to bude opakovat jako hodně. Takže to je problém. Co je důležitý, kromě budov, tak jsou tu cesty, cesty stavíte, je to jedna cesta, to je škoda, mohly mít víc cest. Cesty stavíte, propojujete, po nich lidi chodí, nechodí jenom po cestách, ale je to hlavní preferovaný způsob pohybu po mapě. Máte special cesty mezi jednotlivými zónama, takže můžete postavit. Máte pak hradby, že jo, to si vyberete nějaký ploty, hradby, palisády, ledová zeď, eh, hm, Máte NPC, to jsme viděli, a grid, grid teda zde, zde kupujete zóny, můžeme koupit třeba tohle boom, koupili jsme zónu, teď navýšíme její level, tady si vybereme, buď to takhle, že přetáhneme a ta zóna Uh, jo, my si přetáhneme a klikneme na to a ta zóna bude pro level 1 až 5 anebo, protože tam máme 6 až 7 a to je relativně malá zóna, tak tam dáme jenom takhle osmičku. Bum. A ta zóna bude pro level 8. Jo. Takže to je takhle hotový. Uh, můžete to pak navýšovat, uh, snižovat. Uh, a to myslím, že ale ocean. Jo, jo, to je ocean. To je level uh, vody. Úroveň vody, oceánu. Uh, ale furt nemůžete stavit jezera, to je takový pitomý. Tohle je docela zásadní prvek hry a to je v podstatě jako síť, elektřina na fuzovkách, respektive data, jo? takže vy stavíte do začátku tyhle uplinky, A plinky, plink vám vlastně dodává data, tady je to všechno popsané, a plink vám dodává uh, Šup, od, od Je to síť, je to síť Uplink, který vám dodává bandwidth a tím vlastně pak propojete tady těma, s těma kabelama, propojete jednotlivý zóny v té mapě, abyste tam dostali prostě ty data a ty potvory fungovaly, ty budovy fungovaly a ty lidi mohli s nima nějakým způsobem pracovat a mít nějakou interakci. Můžeme tady hodit i, což je dražší teda sranda, ale pokryje to víc místa. Můžeme tady dát nějaký Wi-Fi wi area network, což pokryje velkou část té zóny, což mám tady, že jo? Bum, bum, bum. Ale stojí to víc, takže do začátku nevím, jak moc se to vyplatí. Ale pak tady je ještě fiber optika, která pravděpodobně má asi větší, větší bandwidth, zvládne. Jo, jasně. No, no, no a možná rychleji, takže tam nebude žádná, žádná latence nebo něco takového. Jo, ja, takže tohle se tady stavíte, musíte to pořešit, tady vidíte nějaký prostě bandwidth, jak tady, jak tady, kmitá. Do tohle jsem úplně ještě nepronikl. Může se stát, že může se vlastně stát, že ta zóna bude mít bandwidth. Máme dostupný 3000, a máme využívaný 2156, takže se to jako blíží, tady třeba já jsem postavil druhý uplink a mám tady 3000, teda 6000 dostupný uh, bandwidth, takže uh, to je, tohle je dostatečný, tady můžete přejmenovat i tu zónu mimochodem, takže to je taky fajn. Uh, já, v podstatě ta hra jako je taková, tady můžeme postavit, tady je, tady je něco zmrzlýho, takže tady uděláme tady uděláme nějakou osadu, třeba jenom v rychlosti. Ještě. Já jsem spíš vám chtěl ukázat, co všechno se tady dá dělat, než úplně, jak se to hraje. Můžeme vytvořit. Hmm. A můžeme to vytvořit tady, ale uděláme to takhle. Path. Vytvoříme si zeď. I see zeď. Boom. Tady třeba takhle vocet povede. You know nothing, John Snow. Tak klikneme ještě jednou ten kaktus tady je trošku jako pěst na oko, ale tak, uděláme takhle, můžeme to propojit? Nemůžeme to propojit, tady už se to nevleze, že jo? Ah, tohle to můžeme vzít? Můžeme vzít, ale... Můžeme napojit, ale nemůžeme to zrušit. Ok, dobrý, necháme to takhle být tam. Jsou tady hory z té druhé strany. Uh, a my vezmeme takhle cestu normální, tu napojíme sem, tady provedeme takhle, uu, uu. já mi tady takový náměstíčko třeba takhle jako kolem dokola, hmm. to, už mi, to už mi hlásí, že to je, jo, že už je to přeto, aha, že se to kříží a to jako mě vadí, proč, že se to kříží, ha, jo, takhle, ha, okej, okay. dobrá, já si furt pletu, že otáčením, otáčím se kolečkem, ale neotáčíte se takhle pravým, pravým, tlačítkem. Dobrá, co chceme postavit je samozřejmě nějakou... Já tady asi nemusím stavět in, protože to mám v tom hlavním kempu tam. Postavíme tady uh, tohle a uděláme tady co? Tavernu, aby si tady socializovali. Elegantní coastal, ne, coastal udělám u, u, tam u pobřeží kousek. Silvanský věci tady ještě úplně nemám. Tak tady uděláme silvanskou takhle tavernu. Vy si můžete zazumovat až k tomu. V podstatě Long, Longthorn Gorge se to jmenuje. A myslím, že Y. Ano, Y se takhle rotujete. Takže to uděláme třeba sem. Takhle ono se trošku srovná ten terén. Uděláme tady nějaký kováře. Co jsme to dělali? Silvanský, silvanský kovář. Boom. Ten může být zde. Silvanský shop. Hele, uděláme jeden zde a druhý uděláme třeba zde. Můžeme to udělat landmark silvanské, elegant silvan watchtower, watchtower, tady uděláme all along the watchtower. Tak, boom, máme tu scénéry, takže tady uděláme nějaký zamrzlý stromy. Ty stromy jsou strašně obrovský, to mě trošku jako krká mimochodem. <laughs> jo, to je, to, je, to je strašně jako mega obrovský. Ne, je, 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 idea, úplně něco by bylo nádherný, kdyby šlo udělat je. Yeah. Ať je nechají takhle obrovský, ale kdyby šli zmenšovat, třeba podržet CTRL a kolečkem jet, a oni by si zmenšovali a zvětšovali. To by bylo super. Tady dáme třeba nějaký šutry, nebo ji nemůžou mít být blízko těch toho. Y, buď to podržením a myší otáčíte, anebo jedním kliknutím na Y takhle vo, vo nějaký určitý úhel to otočíte. Tady takhle dáme nějaký kameny, tady můžeme dát taky ty krystaly, třeba, to bude vypadat taky dobře. Ta krystalická zóna uh, a nějakou faunu, floru. Asi úplně ne, protože to tady přece neroste, že jo. Uh, tohle je takový menší strom a to už se sem nevleze, tak nic. Uh, Můžeme sem dát nějaký vozíky takhle, aby to tady vypadalo jako, že tady dáme takový totem. To dáme sem třeba, takový totem, bum, bum, bum. Můžeme sem dát takový oheň, ne, tam, tam nedáme oheň, co tam dáme? Tady dáme takovouhle Lampu třeba. Jo, a ještě sem dáme ukazatel. Tady máme takhle ukazatel, ten dáme takhle. Otočíme ho. Bum. Tak. Mm. Sem můžeme dát ještě takovýhle menší vozík třeba k tomu, k tomu obchodu. Tady můžeme sem dát ještě, tady máme, myslím, že bedny a ty sudy. Takže to dáme sem jeden, sem druhý, sem třetí. Sem dáme jednu bednu. Druhou bednu, třetí bednu, tady dáme menší bednu, tady můžeme dát nějaký prapor, boom, tady dáme fontánu, tady bychom mohli dát doprostřed studnu třeba, a sem dáme ještě ohniště, tady dáme jako nějakou hostinu vedle toho ohniště. A dáme sám sud ještě, aby tu byl. Co tady můžeme ještě dát? Tady je nějaký, nějaký popadaný, starý. Tak. A jo, těch asetů tady zas tolik není. Ale uh, dá se s nimi prostě nějak vystačit. Ale jak říkám, tahle hra zatím ten obsah jako úplně jako dá se s tím vyhrát si myslím na 10-20 hodin max, u, jako pro mě a já u těch her za stolik času jako nevydržím. Myslím, že jsou lidi, kteří by byli schopní u té hry vydržet mnohem déle a byli, co jsem viděl v recenzích, tak jsou 70 hodin tam. Dobrá, to zatím necháme, takhle zjednodušeně řekněme dáme tam nějaký NPC, takže by to chtělo, aby tady byl nějaký quest jo? někdo, kdo tady bude dávat questy, takže tady může být třeba elfský mák, tady může sídlit se svým věrným tučňákem. Tak. Můžeme zde mít také jednoho paladina, který bude před hospodou a válečníka, který bude před tím kovářem. To by bylo asi z Quest hodně. Může to být stráž, Stráž může být tady tenhle Guardian třeba jeden a druhý. A můžete, můžeme sem dát i trenéra. Trenéra pro... Já nevím, co mám tady za trenéra. Uh, tady mám trenéry asi všechny, že jo? Raz, dva, tři, čtyři. Ano. Tak tohle může být speciální nějaká zóna, kde bude jenom třeba kouzelnický trenér tady u týhle věže a může to být válečnický trenér tady u toho kováře. Tak. Ostatní můžou být jinde. Teďka, ano, máme to, když dáme, počkej, kde to je, network, tak to máme pod proudem, výborně, tady ten, ta Wi-Fi tady to zvládá, takže to je paráda. A tím pádem to je tak nějak jako by hotový, ta ta zóna, že ty lidi tam můžou chodit a můžou jít tam pro, pro, pro ty pro questy a můžou se tam trénovat a tak dále. Jo, takže taková jako vejdete a jaká hudba tady zahraje. Vy máte úkoly. Budete driftovat. Tady máte další úkol. Tady můžete nějak prodat nějaké věci, koupit nějaké věci. Je v pohodě zóna. Tak. A bum, a jste na, na... Jste v poušti. <laughs> Jste v poušti a jsou tu kaktusy a spousta krokodýlů tady u pobřeží. Tak tady udělám pak nějakou další osadu třeba, která bude zase spíš taková jako přístavní. A ve může být spousta různých mrtvol a tak dále. Tady máme, tady máme takovouhle, myslím, jo, tady bojujeme. Co je, co je super je, že můžu třeba udělat tohle z toho. Kliknout na tebe. Boom. Kde to máme? Tak take control. Já jsem kostlivec. Jsem kostlivec a jdu po tobě. paladine, to je paladin. Označíme ho. A on mě zabil, on mě one shotnul. To je svíňák. Co to je za level? Level 3? OK. Počkej, já se jen tak nevzdávám. Tady máme elitního. Tady máme elitního kostlivce. Mozdefar. Kostlivec Mozdefar zautočíme na nějakého, na nějakého chudáka. Uh, Mně přijde, že ty, že ty schopnosti, které ta hra generuje, jsou ve větší části instant, uh, na, na blízko a instant cast. Počkej, já musím vozla, já jsem ho musel, já jsem neměl označený, do prčic. To ten tady všechno instakiluje, OK, to je nějaký divný. Není to cheater náhodou? Není to cheater. Máte takový nástroj, mimochodem, ještě tady. Detect cheaters. Můžeme si projít žádný číteři? je zajímavé. Počkej, půjdeme do nějaký opravdu napěchované zóny. Ah, item dupe detected. hráč uh, se heknul do hry a opakovaně prodává stejné předměty. Takže si ho označíme a můžeme ho zabanovat a můžeme mu dát, uh, můžeme mu dát uh, upozornění. Máme upozornění. Oho já nechci být zapanovaný. Tak jo. QQ. Tady máme, to je jedna z největších to, tohle osad, taková. Tady bude cheaterů hodně určitě. Jesus, ok. Takže tady vidíte jako ty cheatery. Speedhack tady má. Gold farming tady je. Oh, wow. Wow, zabili ho, pavouci. <laughs> <laughs> se na vrhli pavouci. OK, Ečkej, zkusíme tady někoho zabít ještě. Tady máme hřbitov, mimochodem, tady se lidi znovu respawnujou. Takže tady zrovna respawnoval. A my můžeme my můžem těm hráčům různě pomáhat a ovládat je, jakože tady klikneme na toho hráče. Jednak ho můžeme taky ovládat, mimochodem. A jednak můžeme mu dát level, můžeme můžem sebrat level můžeme se na něj zaměřit, můžeme si ho oblíbit. Já mám, myslím, že jenom jednoho oblíbeného hráče, to byl nějaký streamer, takže <těk> tady můžeme vzít kontrolu nad tímhle s tím krokodýlem a zkusit to. Ještě jednou, třeba na tebe. A zabil mě, ale zebral jsem mu půlku HPček. <laughs> jo. Ty schopnosti asi jsou dost často uh, uh, mamele, to jako takhle, pokud si s touhle hrou chcete fakt jako vyhrát, vyhrát, aby ty schopnosti dávaly smysl, to znamená, aby medvěd neměl žádnou, žádnou abilitu, která je na dálku, a měl jenom na blízko abilitu. Ano, v té hře strávíte desítky hodin. Pokud ale si chcete takhle jako relativně v rychlosti vytvořit nějaký, jakože řekněme, hezký MMOčko, jako tady, tady chodíme a wow, tady máme krásnou osadu, krásný město, boom, jej. Jo, tak jako těch 10-20 hodin tady strávíte, protože pak už ta cesta tady je příšerná. <laughs> pak vlastně už vám to přijde strašně repetitivní, ta hra. Ale pokud vyloženě si chcete pohrát s těma detailama, a záleží vám jako na každý schopnosti na každý monstru a na každý potvoře, tak jo, jo, těch, těch hodin tady můžete strávit 50 třeba. Jo, taky jako detaily, tady kytky různý a tohle, to všechno musíte umístit. To trvá, že jo, nějakou dobu. A ještě, když budete uh, si pohrávat s questama, jo, questy můžete ovlivnit. NPCčka, všechno prostě. Trvá to, trvá to, trvá to. Takže, vyvážit třeba ty třídy. Máme, máme kouzelníka, máme válečníka, máme paladina, máme skauta. Můžeme vytvořit další, že jo? Design, boom. Tady můžeme, odem, máme odemknout další. Na osmi tisících se nám odemkne další, na deseti další. Takže to jsou, to jsou věci, se kterými se tady dá fakt pohrát. Le leveling, vy tady můžete ovlivnit XP zkušenosti za, za zabitý potvory, že jo? Tak dále. Questy. jak kolik questů, aby získali level. Jo, a e, pak taky levelujete jakoby tu hru. To znamená, postupně asi, nevím úplně, co to ovlivňuje, jestli to je jenom z hlediska času, anebo v množství přidaných věcí. Mám medvědy nějaký? Asi v množství přidaných věcí taky. A hráčů taky. A všeho možného. Tak postupně se zvedá e, verze hry. Jsou drobnější updaty, které vám umožní si vybrat ty atributy, jak jsme vybírali na začátku, plus jedne, jeden bodík k tomu boji a tak dále. A nebo pak jsou větší verze, zásadnější, 4 třeba 0, kdy odemknete novou, jako novou, novou nějakou, nový prvek v té hře. Jo? Třeba uh, vytváření skupin, nebo co tam bylo, PvP, nebo já nevím, duely, nebo uh, různé takovéhle special prvky, které vlastně uh, přidáte do té hry, a ta hra má novou, nový nějaký aspekt, a ty hráči, těm hráčům se to buď to bude líbit, nebo nelíbit. Že jo, tohle to je zase extrémně dlouhý video, ale to by mohlo být ještě jednou tak dlouhý a myslím, že bychom ty skupinky se bavili. <laughs> Jo, a to je o tom, že ta hra je založená jako na socializaci a na tom, na tom, RPčku, takže oni spíš tady, tady budou spolu se nějak bavit, než, než, aby, já jsem tady neviděl ještě, že by spolu bojovali, a já myslím, že to ani nemám. Tady to, tohle co můžeme, jo, PvP duely, to jsou právě jedny z těch věcí, které můžete odemknout, o nich je víc, ale tady tohle si můžete vypnout a zapnout zrovna tyhle dva. Umožnit skupinky hráčů a umožnit PvP duely. Ta, takže tohle se všechno můžete zapnout, vypnout, jak se vám zlíbí, když to máme vyzkoumaný. Já to ještě nemám vyzkoumaný. No, takže tohle, tohle je taková krásná moje tady osada. Hmm. Dobrá, MMO RPG Tycoon 2. Doporučuju, nedoporučuju. Um, 21 euro. No, cena, já si myslím, že cena je v pohodě za takovýhle typ hry. Obsahově ta hra je relativně ještě prázdná. Kdybych to měl zhodnotit jako z kolika procent mi přijde ta hra, že je jako naplněná, tak bych to viděl tak z 30 procent možná. No, 4. Jako... záleží, jakým, jakou cestou půjdou výváři. Uh, chceme mít kontrolu nad veškerým obsahem a uh, hráči mají k dispozici jenom to, co tam přidáme? Nebo tady máte nějaký základ a zbytek si uděláte ve workshopu? <laughs> jako to dělá paradox se Cities. <laughs> jo, mm, uvidíme. Ale podle mě jako spousta věcí uh, takhle. Když to vezmeme, v... a je tu bug, že nemůžete odzumovat dál, když už jste jednou zazumovali nějak blízko. Když to vezmeme takhle, uh, celou tu mapu poberu. Já můžu já můžu uh, vylepšit nebo upravit možná ani ne těch 30% zón, tak, aby byly jedineční a unikátní, tak, aby se vyloženě neopakovaly. Jo, jsem tam něco bude stejný a bla, bla, bla. Ale takových 30% zón tady se na celý té mapě toho MMOčka můžu uh, nadizajnovat tak, aby to bylo víceméně jako jedinečný. Mám ti jenom čtyři biomy, což je taky jako otrava, ale budíš. Můžu je nakombinovat a můžu tam dělat různé věci. Takže jako obsahově ta hra je relativně ještě prázdná. Tuhle hru doporučím rozhodně lidem, kteří milují tajkůny. A úplně jako stoprocentní doporučím lidem, kteří, kteří milují MMOčka a rádi hrajou tajkůny protože pokud milujete MMOčka a rádi hrajete Tycoon, tak je to hra stvořená pro vás úplně perfektně, pro mě úplně stoprocentně, protože já na ty MMOčka už nemám tolik času, ale prostě to, ta touha to hrát, konkrétně to Vovko je tam prostě furt, ale od, jako teď čas to, to není. No. A tak tohle je taková jako drobná náplast, kdy si jako můžu třeba tady vytvořit něco jako v tom stylu a je, mám vlastně MMOčko, paráda. A strávit pár hodin tady výtvorem něčeho, co, co, jsem si vždycky jako tak představoval, že by mohlo být lepší, udělaný jinak nebo takhle. Jo? Takže to je, to je super. Uh, pro lidi, kteří jako hledají dobrou hru, tahle hra není špatná, tahle hra bude dobrá, až bude třeba hotová někdy, kdo ví kdy a kdo ví jestli, je to rok starý, možná víc jako rok, mám pocity. je to, duben, je to leden 2020, takže rok a něco už, rok a půl v podstatě. A nevím, co všechno od té doby přidali. Každopádně je to... Je to velmi zajímavý koncept. Nevím, co bylo v prvním epizodě, že to MM, v prvním dílu, že to Tycoon 2, MMO RPG Tycoon 2 tak nevím, co bylo první. Co, To, jsem se fakt nekoukal. Ale těch možností tahle hra fakt nabízí spousta, když, když to bude dovedený k dokonalosti nebo do konce v podstatě. Takže tohle to je rozhodně... rozhodně doporučím na to hodit oko, pohlídat si to a pro fakt milovníky tycoonů a MMOček doporučím si to zahrát klidně. Těch 21 euro za to i docela stojí. Jako žádný zásadní bugy jsem tam neobjevil. Možná chluka má takový jako otravnější, řekněme, ovládání, nebo takový jako, říkáte si, že jste zvyklí na jiný třeba ovládání, nebo jde to trochu jinak, jo? ale tady se tady udělat, tady se tady udělat dobrý věci, jak vidíte. Já myslím, že se tady udělat mnohem větší věci, já v těch věcech zase nejsem tak kreativní, takže když když rozhodně uh, mrknete na jiný ještě uh, youtubery, který tohle z toho hráli, nebo obrázky někde, tak uvidíte, co všechno se tady dá dělat a co můžete vytvořit vlastně. Tady máme takovou schovanou kouzelnickou, tady kouzelník se svým kostlivcem. Hey. Můžete si roleplayovat v podstatě, jo. To tady se mezi tomu nekladou. Tady máme pak ještě jednu osadu. V zóně. Tady zóně, takovou schovanou válečníckou. Je to fajn. Hele, tohle je dobrá hra. Za mě, za mě dobrý. Za mě palec nahoru Uh, doporučení jste slyšeli a jo, to je všechno z tohohle extrémně zase dlouhého videa, ale já to prostě kratší neumím a myslím si, že kratší neudělá té hře službu. Jako v 15 minutách vám tady něco jako nabulíkovat, tak je to úžasný a nevysvětlit aspoň část věcí mi přijde nefér, vůči vám. Uh, samozřejmě to by to bylo lehčí pro mě i pro vás, že jo, 15 minut video, je jenom to za 15 minut hotový, <laughs> ale to prostě se nedá to prostě se nedá. A kdo to tak točí, tak jako, OK, ale asi, asi to chce víc informací o takových hrách. Uh, jo. To je všechno. Z MMORPG Tycoon 2. Já bych jako, já jsem přemýšlel nad sérií, přemýšlel jsem nad streamama, na, na, streamech není místo teďka prostor, na sérii si myslím, že to je zbytečný asi dělat. Uvidíme třeba na ještě pak nějak časem další video, až přibude obsah, až to rozehraju dál a tak dále, pokud, se mi, ne, pokud mi nezničí safe. Jo, takže takže uvidíme. Z tohle videa to všechno, vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry od RPG Tycoon 2. Pokud se vám líbilo, dejte like, napište komentář, co se vám na hře líbí, nelíbí, co si o ní myslíte, nemyslíte, budete jí kupovat, nebudete ji kupovat a tak dále. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.